15 vteřin. Ne, ty tady ještě pojedou mockrát. Matěj, jeď! Jeď, Matýsku, jeď, jeď, jeď! Jeď, Matěj, jeď, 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 jeď! Jeď, jeď, pořádně, šup, šup! Při průjezdu bránou pojišťovny Allianz dozvíme, kteří pak to závodníci soupeří o první pozici. Tak jako tradičně za těchto pášadem na místě. A pozor, startovní číslo 1126 a to je Tulpán Matěj. A druhým závodníkem je Stránský Matěj. Takže dva Matějové a 11.26. Jeď, Matěj, paráda, jeď! Taky jsi chtěla jet za nima? Jo. Matýsku, Matěj! Matěj, jeď! Otáče se, jeď, zaber! Jeď, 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 jeď! Jeď, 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 jeď! Povzbuďte je! Ať si to pořádně užijou, ten dnešní závod. A my už čekáme na prvního závodníka. Kategorie číslo 1126. Stránský Matěj vítězem a na druhém místě vyšší Tulpán Matěj. Na místě druhém a pětý zápník už je v cílovkvině také 1100.